Čau. Takže vítejte zpátky na Potítku. Maturity máte, doufám, že úspěšně za sebou. A my teďka uděláme několik dílů jako písničky na přání. Uděláme nějaké knížky, o které jste si psali, že byste chtěli, abychom na Potítku probrali. Takže začneme novelou Jana Očenáška Romeo, Julie a tma. Takže kdo byl Jan Očenášek? Narodil se v roce 1924, zemřel v roce 1979 a patřil k představitelům té oficiální literatury. Oficiální to znamenalo, že byla ta literatura podporovaná komunistickou stranou. V jeho díle to je patrné, psal ty takzvané budovatelské romány, což byl vlastně takový nějaký realistický román, ve kterém se popisovalo to, jak teda budujeme tu novou komunistickou společnost úspěšně. Jeho asi nejznámější román se jmenuje Občan Brych. Pokud se vyznáte v dějinách 20. století, tak když vám teďka řeknu děj, tak asi pochopíte, proč to bylo oficiální. Protože ten Občan Brych, nějaký mladý intelektuál, který krátce po únorovém převratu přemýšlí, jestli by neměl emigrovat na západ, ale nakonec si to rozmyslí a zůstane teda doma a začne budovat tu novou vlast. Že to bylo obsahově velice, velice poplatné režimu. Jako ta Očenáškova díla nejsou řemeslně špatná, ale já osobně k ním mám jako averzi, protože z nich zkrátka smrdí ta ideologie. No. Takže jeden žánr, kterému se věnoval Očenášek, byly ty budovatelské romány, ale potom psal taky nějaké milostné novely. A to je právě i případ novely Romeo, Julie a tma. Takže, jako obvykle, velice, velice stručně shrnu děj, ale můžete si to přečíst sami, nemá to ani 100 stránek. Odehrává se to za Heydrichiády, to znamená po atentátu na Heydricha. Vlastně první moment, který my vidíme v té knížce, se odehrává ve stejný den, kdy ten atentát byl spáchaný. A tam 18-letý kluk, maturant jménem Pavel, potká v parku židovku Ester, která odmítla odjet do Terezína v transportu, takže vlastně v té chvíli ona je v té Praze nelegálně a kdyby chytlo gestapo, tak ji zastřelí okamžitě. A Pavel ji teda té Ester nabídne, že ji schová u sebe doma. Jeho otec tam má malou dílnu a on ji schová v komůrce za tou dílnou a ty rodiče o tom nevědí. No a Pavel s Ester se postupně zbližují, pak se do sebe zamilují a v tom domě bydlí konfident, říkají mu Rejsek a on zjistí, že tam ta Ester je schovaná. Vyžene ji z toho domu, jakoby. Ne, že by přímo zavolal gestapo, ale začne křičet, že kvůli ní je všechny popraví a tak dál. Ta Ester zazmatkuje a uteče. A jakmile vyběhne z toho domu, taky gestapo zastřelí. Takže ten příběh je opravdu velice jednoduchý. Tahle knížka, já už jsem to psal i k tomu komentáři na YouTube, já ji nemám moc rád. Přesto teda o ní děláme jeden díl. Já se pokusím vysvětlit, proč ji nemám rád. Já začnu pozitivy. Panorama české literatury, to je olomoucká učebnice literatury pro vysoké školy, tak ta se s tímhle dílem vyrovnává velice pěkně jednou větou. Cituji. Autorovi se podařilo adekvátně postihnout nelidskost fašismu. Tohle je pravda. Tohle se Očenáškovi podařilo. Ale nic víc. A ještě abych teda zůstal u těch pozitiv, Očenášek celkem pěkně pracuje s kontrasty. Ať už je to kontrast tmy a světla, samozřejmě. Jo, ta tma v tom názvu Romeo, Julie a tma, tak má mimo jiné symbolizovat to období protektorátu, nebo konkrétně Heydrichiády. Jo, ten všudy přítomný strach, kde jste zkrátka mohli skončit na popravišti, aniž byste sami udělali něco ilegálního. I tohle je v té knížce tematizované, je tam jedna scéna, kdy si do školy přijde gestapo pro spolužáka toho Pavla, jenom protože jeho otec ukrýval, nevím jestli židy nebo partizány, ale to je teď jedno. Tohle samozřejmě bylo od nacistů bestiální, ale geniální řešení, že oni zkrátka, pokud někdo udělal něco odbojového, tak oni zastřelili celou jeho rodinu. Nějaká osobní odvaha je samozřejmě výjimečná věc, ale pokud jsou nějaké těžké časy v historii lidstva, jako samozřejmě byla Heydrichiáda, tak nějaké osobní hrdinství se projeví i u lidí, kteří jsou jinak, řekněme, průměrní a u kterých bychom to nečekali. Ale druhá věc je pustit se do odboje, pokud víte, že když vás chytnou, jakože vás pravděpodobně chytnou, tak s váma povraždí celou vaši rodinu, že? Ale tady už ta pozitiva Očenáškova díla pro mě pomalu začínají končit. Co mi na té knížce vadí? V první řadě všechny ty postavy jsou dost ploché a hraničí až s karikaturou. Ta jejich psychologie není moc přesvědčivá a oni se nějak nevyvíjejí. Ten Rejsek, ten konfident, je prostě grázl od začátku do konce a z každé jeho promluvy víme, že je zlý. Pavlova maminka je starostlivá, jeho otec je hodný a ze vším mu pomáhá. A stejně tak ten Pavel se nikam moc nevyvíjí a my ani neznáme dost dobře motivy toho, proč on tu Ester vlastně schoval. Ale z toho textu já sám mám podezření, že to bylo zkrátka, protože se mu líbila. Ale teďka samozřejmě nechci to nějak dezinterpretovat. Jo. Pravda je, někdo jiný by řekl, že to byla nějaká kombinace nějakého naivního hrdinství a
romantiky, to taky může být. No a sama ta Ester je celou dobu pasivní a taky se nějak moc nevyvine. No a Očenášek už si pro samotný název vlastně vypůjčil Shakespeara, že Romeo a Julie a tma. A tady ten rozdíl bije do očí, protože zkrátka Shakespeare vzal nějaký až archetypální příběh, že? Zkrátka o lásce, která je zakázaná. A on to přetvořil v jedno z největších děl, které kdy lidská rasa stvořila. A Očenášek vzal velice, velice podobnou zápletku a přetvořil ji jenom do nějaké nadprůměrné novelky. Myslím, že ten název tomu dílu spíš škodí, než by mu pomáhal. A druhý pro mě zásadní problém tohle díla je jazyk, kterým ty postavy mluví. No, pokud mluví vypravěč, tak tam mi nevadí, že to je takové dost patetické a používá přirovnání a podobenství. Ale když mluví 18-letý kluk, maturant, a zní to, jako kdyby prostě někde něco citoval Shakespeare sám, tak to prostě zní zvláštně. Já vám teďka ocituju kousek jeden Pavlův monolog. Bez tak. Uděláš maturu, slupne tě zbrojní fabrika jako smetí. Snad povandruješ s uzlíkem v hrsti do Reichu. Ale ne jako Honza z pohádky, ale jako totálník. A tam budeš hnít, dělat nenáviděnou práci, dokud celá ta hanebnost neskončí. Prašivé, zatracené roky. Představte si, že je vám 18 a používáte fráze jako prašivé, zatracené roky. No, tohle zkrátka není přirozená mluva a tu četbu to podle mě dost ruší a dodává to tomu nějakou tu patinu. Skoro až kýčovitou. A opět ještě vrátím se k tomu srovnání s Romem a Julií od Shakespeara. Protože Romeo a Julie Shakespeareovi, ta jejich láska je naprosto osudová. Ty dva si nedovedou představit, že by bez sebe mohly existovat. A proto ten příběh nemůže skončit jinak než naprostou tragédií. Ale u Očenáškova, Roma a Julie, když nakonec teda tu Ester zastřelí, tak si Pavel řekne, že je prostě potřeba jít dál, uzavřít nějakou tu kapitolu. Tady opět odcituju. Dny jdou za sebou, jako by se nic nestalo. Vše se vrací do bahnitých kolejí protektorátu. Ale přestože my z dalšího díla Očenáškova Kulhavý Orfeus víme, že na tom Pavlovi to zanechalo jako nějaké šrámy na duši, jak se říká kýčovitě, protože tam taky vystupuje ta samá postava, tak zkrátka tomuhle příběhu nějak chybí ta katarze, ta osudovost Roma a Julie Shakespeareova. A mimochodem, tahle novela byla zfilmovaná hnedka v roce 1959, teda rok po vydání té knížky, a ten film je vynikající, ja? Protože i když ten příběh v té knížce je relativně banální, tak v tom filmu je to strašně dobře zahrané. Takže tenhle film vám určitě doporučím. A ono pak je ještě otázka, proč vlastně ještě dodnes Očenášek přetrvává v povinné četbě. Pro mě je to trošku záhada, ale obávám se, že ten důvod je zkrátka ten, že to byl autor za celého minulého režimu dost protežovaný. Mimochodem jedinou jeho monografii napsal Vítězslav Zorzounek, což byla opět jedna z největších svíní dějin české literatury, který zneužíval svoji moc k tomu, aby likvidoval své kulturní oponenty. Ale to samozřejmě není argument proti Očenáškovi. Každopádně já se obávám, že ten důvod, proč to dodneska je povinná četba, je zkrátka ten, že ještě nepřišel nikdo, kdo by se odvážil říct, jako pojďme to dát pryč, tohle byla dobrá četba za minulého režimu, kdy jsme nemohli číst Lustiga, ale teďka už Lustiga číst můžeme, takže prostě pojďme vyšoupnout Očenáška a zařadit ho někde vedle Drdy a Řezáče a nechat tyhle knížky, jak si je čtou studenti bohemistiky, ale pojďme už nenutit středoškoláky, ať takovéhle knížky čtou. Abych to shrnul poprvé a doufám, že i naposledy v životě ocituju recenzi Jiřího Hájka, což byl normalizační ideolog, který řadil literaturu podle toho, jestli byla komunistická nebo ne, ale konec konců i Rozbité hodiny jdou dvakrát za den správně. A on napsal v recenzi na tohle dílo: to, co ví Očenášek o lásce své Ester a Pavla, je něco tak obecného a průměrného, že nám to připomíná stovky jiných příběhů nebo podobných situací ze současné prózy, české i světové. A není v tom nic, co bychom už o mladém člověku nevěděli. Co by nám byl schopen objevit právě a jedině Očenášek. Takže dobře, Roma, Julie a tma, nechci říct, že to nemáte číst, nechci říct, že to není dobrá kniha, ale pokud vás zajímá tohle téma, určitě existují lepší volby. Co se týče třeba přežívání Židů za protektorátu, přečtěte si pana Teodora Munstoka od Fuchse, nebo od stejného autora Spalovače mrtvol, nebo třeba Zbabělce od Škvoreckého, taky výborná knížka. Já osobně jsem včera šel poctivě do knihkupectví, abych si tuhle knížku koupil, ale nakonec
to ve mně nějak zlomilo a místo toho jsem se rozhodl, že ty peníze utratím za další díl Zaklínače. No, nevadí. Jo, takže pokud byste měli na výběr, jestli jít do hospody nebo si přečíst Róma, Julii a tmu, běžte asi radši do hospody. Ale vemte si sebou třeba modlitbu pro Kateřinu Horovicovou od Lustiga, přečtěte si a zamyslete se nad tím a za týden se k tomuhle tématu vrátíme a probereme si literaturu holokaustu, konkrétně modlitbu od Arnošta Lustiga.